Takže ahoj, jsem Zbinďa, Zbyněk Naruby. A dnes je to tragický životní příběh. Určitě si ho poslechněte, protože je velmi a velmi zajímavý. Samozřejmě je to i o bezdomovcích, tak koukejte. Tak, my vás vítáme. Já jsem Zbinďa a tady Lukáš. Lukáš přijel až z Prahy, je to tak, Lukáši? No, ale pocházím z Olomouce. Pochází z Olomouce a vážil takovou dálku, aby se mnou setkal. Hlavně přijel i kvůli tomu, že dovezl něco bezdomovcům, takže má velmi dobrý srdíčko. Má tady v batuhu nějaký jídla, vyříkal si sekanou. Sekanou, pečivo, nějaký sušenky. Je hodnej. Nějaký sladkou koláč. No vidíte. Ledovej čaj. Takže dneska to je takový životní příběh tady o Lukášovi, který prožil velkou tragédii, když mu bylo 11 let, říkám to správně, že v 11 letech, kdy mu tragicky zahynula, můžu to takhle říct? Zemřela maminka násilnou smrtí. A Lukáš vám o tom něco řekne, jak se to vlastně stalo, Luky? Měla přítele? Měla přítele agresivního, prostě 25. dubna 95. roce prostě v noci se prostě pohádali a prostě on ji zprovodil ze světa. Takže ji zavraždil. Těm následkům následně zemřela doma a já jsem šel schválně na toaletu, na WC. A tam si ještě objevil? Viděl jsem, jak ležela v posteli už. A prvně zásahovka asi přes dvě hodiny zastávala z té toalety. Zkus mluvit malinko víc nahlas, aby to mohl slyšet. Takže ty jsi vlastně byl svědkem i té celé tragédie. Skoro. No už on vlastně utekl z toho bytu a já jsem byl, protože jsem byl zvědavý a čas vlastně na záchod se podívat, co se vlastně stalo a měl jsem to na vlastní oči. Viděl jsem ji tam ležet už mrtvou v posteli. To je hrozný. Lukáš díky tomu vlastně skončil půl roku na psychiatrii, je to tak, v nějaký léčebně? Ten městě, kde jsem se sám narodil, kde se narodil sám David Krejčí ve Štenberku. Tak tam. No a protože Lukáš takový hodnej důvěřivec, tak se mu stala potom ještě další taková tragédie, dá se to tak říct, protože ho zneužili, mi vyprávěl, my jsme spolu měli takovou obchůzku tady a povídali si. Takže ho zneužili, udělali z něho bílýho koně a díky tomu si šel sednout na 2,5 roku do vězení, je to tak. Takže chudák prostě důvěřivý, který ho zneužili, tak to takhle schytal v tom životě. Dneska je mu 37 let, je to tak, Luky? Ale proč ten neuvěřitelný příběh? Protože Lukáš se s tím vším dokázal poprat a prostě funguje. Ty žiješ u babičky nebo sám? Ne, teďka už pracuju v Praze, bydlím v Praze a prostě takhle, máš takhle funguji už přes 3 roky. Přes 3 roky. Předtím jsem spadl taky úplně na samý dno a byl jsem taky jako, zažil jsem to. Co já točím, že jsi byl skoro na ulici? No, jsem byl na ulici. Vysloveně jsi byl na ulici? Přes 6 let. Přes 6 let, takže přátelé, Lukáš to měl opravdu těžký, protože maminka, potom psychiatrická léčebna, ulice, kriminál, jo, takže a vidíte, že i s tím vším se dokázal nějakým způsobem poprat a funguje dál, takže za to klobouk, obrovský klobouk dolů. Seš u mě velký frajer, tím, že jsi za mnou přijel, děkuji. Že jsme se mohli takhle seznámit, že jsi i něco dovezl. Já jsem Lukášovi dal píšťalku na památku, protože mám své píšťalky na ruby a kdybyste se mnou někdo chtěl setkat, tak vždycky dostanete píšťalku na památku.
To je taková píšťalka, když byste byli v nebezpečí, tak ta vám pomůže, protože můžete aspoň pískat, kdybyste nemohli mluvit nebo cokoliv jiného, protože to jde víc slyšet. Úplně jsem jako z toho zděšený, co se ti všechno stalo, je to hrozně smutný. Ty jsi říkal, že už to několika lidem vyprávěl a že se kvůli tomu i rozbrečeli, protože tohle asi jen tak jako nikdo nezažije, to, co jsi zažil ty. No, jedné křesťan, mým kamarádům z jedné křesťanské nějaké organizace, komunity San Edigio, která funguje v 78 zemích a znám se s ním asi, já nevím, 8-9 let a ty mi taky jako dost pomohli. To je dobře, to je dobře. A vlastně pomáháme asi ve 4 městech v Česku taky takovým lidem, že jim nosíme obložený chleba, šťávu nebo kávu a čaj a 25. prosince úplně pořádáme a pak i v dalších dnech ve 4 městech vánoční oběd. Tak to je hezký, tak to je hezký. Věříš, jo, pobojdy, pardon. Jo, ano, jsem věřící, ale pokřtěný jako dospělý před 7 lety. To já to chci jaký, nechat se pokřtit, teďka mi bude 40 a je to takový můj sen, ve 40 být pokřtěný, protože já prostě to chci. Tak to změnilo tě to nějak? Jo, pomohla ti ta víra v životě? Jo, že prostě jsem ve 20 letech jel do Prahy kvůli práci a jsem byl ze mě slušný kluk, jsem nemluvil vůbec vulgárně, neznal jsem ty vulgární výrazy prostě a pak je, jsem se nechal pokřít, teď jako občas mi to ujede, ale už jako nemluvíš prostě vůbec. Už se snažím jako vůbec. To je hezký. Mě to občas ulítne, protože takový je prostě život. Já to někdy řeknu na plnou pusu, ale nestydím se za to, tak to je. Každopádně ještě jednou před Lukášem klobouk dolů. A my jsme ve spojení, takže Lukáš mi asi občas vždycky napíše a řekne, že je v pořádku, já budu mít radost, viď? Je to od něj moc hezký a ve finále takhle, my jsme totiž měli s Lukášem tady mít schůzku, jestli jste viděli předešlý video s těma dvouma bezdomovcema, kterým jsem včera dal nějaký drobný a dneska měli dostat jídlo, ale oni nepřišli, protože pravděpodobně kluci to sami přiznali, že od něj pijou, tak se asi dopoledne napili a asi usnuli, nevím. Každopádně ten druhý díl bude. Ale Lukáš tam měl být taky v tom videu, takže jsme, a zrovna to prostě tak je v životě, že Lukáš měl takový neuvěřitelný příběh, tak jsem se ho zeptal, jestli by o tom chtěl mluvit a Lukáš řekl, že ano, proč ne, že už je to jakoby za ním, že je to mnoho let, takže se mi svěřil, svěřil se i vám a je to taková motivace pro ostatní, že vidíte, kolik zažil Lukáš tragédií a přesto všechno stále stojí na nohou a dostal se i z té ulice, takže to je jako hrozně obdivuhodný, obdivuhodný, fakt smekám. Chtěl bys tomu ještě něco říct, Luky? No, že prostě to záleží to na každém člověku, když má tu vůli a chce prostě změnit svůj život a své myšlení. Takže to jde. Že to jde. Ale já jsem, naštěstí já jsem nikdy nebral drogy, nefetoval, nepil jsem alkohol, jako tvrdý nebo to levný víno, naštěstí. Ale když jsem byl jako, nemám rád slovo, jako byl jsem bezdomová na ulici, ale snažil jsem se prostě chodit čistě, kolikrát mi lidi řekli, že prostě, že nevypadám, že jsem zrovna na ulici, ale já jsem jim řekl, že jsem chodil jsem prostě do agentů na brigády, většinou na smlouvu, na DPP, na dohodu, že jsem se prostě snažil. Prostě. Tak to jsi fakt frajer u mě. Prostě a pak přišel jeden
pán. No nevím, jestli mám říct jeho jméno. Nemusí, řekni pan X třeba. Nemusí teda, to každý vědět. Pan Galek. A on předtím jako dělal jako no, u policie, ale teďka pracuje právě s takovýma lidma. Slice. Jedné organizaci na naději. Prostě jsme... Má to pořád tu brigádu na spolupracuju s Prahou 6 a klízej na Vypichu a kolem na Praze 6 vždycky 4-5 hodin jednou týdně a prostě přišel jednou za mnou, jestli nechci práci. Sice by byla jako extra placená, jako, ale bylo to takové hlídání, ale u konkurence. Prostě dal mi číslo, já jsem jeho kamarádovi zavolal a prostě mi řekl, že ať přijdu v neděli. A přišel jsem v neděli do Pařížský, u toho kamarád, bývalý vojenský policista. A jsem přišel a dali ti práci. A v pondělí už jsem šel pracovat. No, sice ne moc dobrý místo, zrovna na Karlově náměstí. Hmm. Jedno z hrozných míst, jako kde se zdržují právě lidé na ulici a na narkomani a prostě slečny, co tam chodí za peníze. Prostě. Jasně, rozumím. Provozují prostituci a pak teďka už hlídám konkurence. Takže to je super, takže dostala se ze všeho. Kolego, nechceš s náma hodit malou řeč? Dali bychom ti něco k jídlu. My jsme zrovna shodou okolností tady. Ne, se prosím. Dobře, tak já tam... Já jsem venku teprve jedna 20 dní. Promiň, jak toho, co se stalo, to já rozumím. Leasingovka si přišla pro kamiony, protože jsme byli v karanténě s covidem. Ježíš, to je tragédie. No, je to tragédie. Máš hlad? My máme něco k jídlu tady. Dáme mu jídlo. Jo. Protože my jsme stejně to tady měli dát jakým dvou klukům. Možná je znáš, asi neznáš, když ne, jsi já kluku. Jsem 21. Já tady znám asi dva nebo tři. Ty brďo, to je hrozný. Takže ve finále ještě v tomhle videu darujeme tady jednomu pánovi, který se ocitl na ulici, je mi to líto, tak mu darujeme něco k jídlu. Lukáš má u sebe, stejně bychom to museli někam dát, že jo, aby se to neskazilo, takže... Já znám, kluci, ještě přijdu, ještě bezdomový David. Já jsem tady viděl jednou na vozíčku bezdomovce. A ten ještě přijde. No. On nemá nohy úplně. Nemá vůbec. Ty brďo, to je. Ještě přijde. Tak mu dáme jídlo, tak Luky, poštědříme chlapi, co to máš teda pro ně? Jenom aby se věděl. Takže prostě já kiločinu brousky pití. No. Takže Lukáš teďka dělá dobrý skutek. Dneska za mě, protože já to mám v kufru v autě, ale protože chlapi nepřišli, tak to dneska dělá Lukáš. Ještě přijde David, bezmohej, na něj čekám vždycky někoho způsobní jezdí. Ten ale nemá vůbec. Ne? Já jsem viděl tady, já tady jezdím často okolo. Ten je tady víc, ale tady ten David je potom. Je v pohodě. No, on je hrozně v pohodě, on je ukecaný a je hrozně v pohodě. Takže já bych to, nebudeš ve videu, neboj se. Já bych to shrnul na závěr, aby to nebylo pro vás moc dlouhý, že dnešní video mělo opravdu smysl. Líbilo se mi, jak Lukáš vyprávěl o svém životě a jak to všechno zvládl. Je to u mě obrovský frajer, nevím, jak to víc nazvat, prostě bombardák. A samozřejmě další videa budou již brzy a my vás s Lukášem všechno jim daroval klukům, tady pánovi. Je superovej. My vás s Lukášem, Luky, pojď ke mně, ještě pozdravíme, zamáváme do videa, takže ahoj, zdravíme s Lukášem a mějte se hezky. Sledujte kanál Zbyněk na ruby a dejte odběr a zvoneček, aby vám neunikly další videa zajímavá. Tak ahoj.